Přátelé, zdravím vás. Já jsem na prezentaci nového modelu Bike BE30 a auto takové větší SUVčko. Teď už je zaprášené, protože jsme s tím tady jezdili v lehčím terénu, ale zvládalo to dobře. Tak interiér, to už je taková klasika dnešních moderních aut, to znamená všechno přes displej, bohužel minimum fyzických tlačítek. No jinak se tu sedí příjemně, takže vzadu opravdu prostoru spoustu, teď vlastně sedím sám za sebou a když je vidět, kolik je tady místa na nohy. To je asi jedna z největších výhod tohoto auta, kdy opravdu spoustu místa na nohy i nad hlavou. No a co se týče kufru, tak uvidíme, kolik tam zůstalo místa při tom velkém prostoru na zadních sedadlech. Tak ano, zavazový prostor, teď nevím přesně objem v litrech, je trošičku možná menší než některá evropská konkurence, ale to je právě daný tím, že ty asijské auta celkově mají více místa na těch zadních sedadlech. No a čínská klasika, hybridní 1.5. Co k autu říct? Podvozek docela dobře želí nerovnosti. To řízení by mohlo být trošku přesnější, na druhou stranu jedná se o SUVčko, hybridní, takže od toho člověk nemůže čekat jako vlastnosti sportovního vozu. Vzadu spoustu místa, jak si ukážeme. No a k těm jízdním vlastnostem, když se vrátím, tak jeli jsme s poměrnou spotřebou nějakých 6,2 litrů, takže na takhle velké auto SUV si myslím, že dobrý akcelerace z 0 na 100 za nějakých 7 vteřin, dokonce 6,9. Cenovka u tohoto auta je nějakých 879 000 a to auto je vlastně v plné výbavě. Velká a už poměrně stará čínská automobilka, vlastně jedna z nejstarších v Číně a těch aut vyrobí nějakých 1 700 000 ročně, takže ani není malá, je to opravdu velká automobilka. Na tomhle modelu, kterým chcou prorazit i v Evropě, tak si dali záležet. Infotainment ten by mohl reagovat trošičku rychleji, ale věřím, že tam ještě budou nějaké úpravy. Tak jo, tak to bylo první seznámení a já myslím, že auto nesklamalo, že je fajn.